A teď už všichni určitě víte, že mluvíme o hudebním skladateli, jehož jméno zní Ludwig van Beethoven. A je tady. Zdravím, mistře. Bohem milovaný. Otevřel oči a zdvihl zaťatou pěst do vzduchu. Jeho srdce dál bije v jeho rodném Polsku. Tento skladatel rád nosil bílou paruku a byl trošičku silnější postavy. A listová reakce byla: dobře, rád se podle toho zařídí. A jak to dopadlo? Končil ve vězení. Po kterém skladateli chtěl zlý hrabě Valzak, aby mu složil rekviem, neboli pohřební mši? Stop. Já jsem se do toho úplně zakoukal, ale nemáme čas, abychom si podívali na celý díl. Nesměj se mi.